Dobré odpoledne. Já bych se rád vyjádřil k té společné tiskové konferenci, kterou dneska předvedli pan předseda vlády Nečas a pan ministr financí Kalousek. Shrnul bych to asi do dvou bodů. Pana ministra Kalouska dohnal jeho zářijový podvod se státním rozpočtem. Vláda nemá naprosto žádnou představu, jak dělat hospodářskou politiku a chce nás dostat do tzv. Řecké spirály. To znamená, budeme šetřit, pak klesne HDP, klesne poptávka, tím klesne výběr daní, mezera se opět zvětší, přijde potřeba ještě většího šetření a ekonomika se bude tímhletím způsobem kontinuálně propadat. Po spirále stále dolejc a dolejc. Je to smutné. Ten podvod spočíval v tom, že už v září, když byl předložen státní rozpočet do poslanecké sněmovny, tak jsme upozorňovali, že už tam chybí 20-30 miliard, to už tehdy bylo zřejmé. Teď konečně přišel čas, kdy je pan ministr přiznal. Přijde řečeno to, že chce řešit současný rok nějakým zmrazením administrativních výdajů, to by ještě nebyl tak velký problém. Horší je to, co nám naplánovali oba dva pánové na příští roky. Protýkám, je to zvědomím toho, že zatím ta jejich prohlášení byla velmi fuzzy, velmi mlhavá a nevíme, co přesně z nich nakonec vypadne. Nicméně z toho, co jsme slyšeli, je zřejmé, že se rozhodli, že ty peníze vytlučou zejména z důchodců, z rodin s dětmi a to budou ty jejich hlavní úspory. Zejména v případě důchodců to začíná být jasné. Na jedné straně vám zmrazíme důchody, na druhé straně zvýšíme DPH na potraviny ze 14 na 20%. To v případě důchodců bude znamenat pokles reálného důchodu v příštím roce tak o 4 až 5%. V případě rodin s dětmi, další ohrožené skupiny, kde už to je o něco méně přehledné, tak ten výsledek bude velmi podobný. Čili vláda se rozhodla, že bude šetřit na těch, kteří se mohou nejméně bránit. A pouze jako kosmetické opatření, a to ještě jenom dočasně, nám slibuje jakési zvýšení progresivity u fyzických osob, přičemž není úplně jasné, jak si to představují, jestli to bude druhá sazba, nebo to bude nějaké drobné implicitní zvýšení prosperity. Především bych chtěl říct, když už pánové chtějí šetřit, tak do budoucna mají tři velmi jednoduché možnosti, jak to udělat. Stačí, když odloží platnost důchodové metody zavedení tzv. Druhého pilíře z 1.1.2013, řekněme pro začátek na rok 2020, než to bude úplně zrušeno, protože tím ušetří 20 miliard ročně. Dále pak by měl udělat podobné opatření, co se týče slavné Kalouskovy daňové reformy, která má platit od 1.1.2014. Je neuvěřitelný, že pan ministr dneska vykládá o tom, jak OSVČ neplatí daně sociální a zdravotní pojištění. Podotýkám, že jim předložená a schválená daňová reforma, která je pouze legisvakantní, to znamená v tuto chvíli neplatná, bude platit roku 2014, znamená další prohloubení nerovnosti ve prospěch OSVČ oproti zaměstnancům. Čili před půl rokem pan ministr ještě nevěděl to, co ví dneska, že OSVČ jsou neuměrně zvýhodňováni oproti zaměstnancům. Opět je to minimálně 20 miliard, jenom tím, když ta vláda bude dělat nic. A pak samozřejmě 2-3 miliardy jsou také velmi jednoduché. Stačí, když hodí dostoupit návrh na církevní restituce nebo respektive přistoupit na návrh sociální demokracie, to znamená fyzická restituce do fondu, ze kterého výnosy budou používány na rozvoj církví a minimum peněz ze státního rozpočtu v této obtížné době. To by vyřešilo větší část toho problému, se kterým oni tady takzvaně bojují. Ten jejich nápad, on je špatný nejenom z toho důvodu, to zvýšení DPH, že to je asociální, že to samozřejmě prohloubí příjmovou a majetkovou nerovnost, dopadne to těžce na ty důchodce, na ty rodiny s dětmi. Ale ono je to hloupé z hlediska ekonomiky. Protože tyto skupiny peníze, které dostanou, v podstatě hned spotřebují a pohánějí poptávku. A to ty bohatí nedělají. Proto by mělo být daleko výraznější opatření, jak si na zdanění těch bohatších. Ty možnosti jsou nejenom zavedení druhého pásma, ale možnosti jsou samozřejmě i omezení hranic na sociální a zdravotní pojištění.
Sociální demokracie si myslí dlouhodobě, že zdravotní pojištění by nemělo mít žádnou hranici. A co se týče sociálního pojištění, akceptujeme současný 14-násobek, nicméně zde by po nějaký omezenou dobu mohlo dojít opět ke zvýšení této hranice na 6-násobek, případně i na vícenásobek. Čili to jsou problémy, které jsou s vládními návrhy. To DPH je špatné ještě z jednoho důvodu. Ono to nebude fungovat. V okamžiku, kdy DPH na potraviny bude 20% a všechny sousední země a se chystají to nechat na 10%, tak se podívejte, kolik českého obyvatelstva je nakupené podél hranic se sousedními zeměmi. Stačí se kouknout například na ostravskou aglomeraci, ale i mnoha další města. Jestliže, nedej bože, v tom zahraničí bude levnější benzín, levnější potraviny, občas i kvalitnější, no tak ti lidé sednou do auta a nakoupí to úplně jinde a česká státní kasa spláče nad výdělkem. Čili to opatření je hloupé i z tohoto důvodu o něch 20%. Řečeno, pokud by chtěli skutečně vybrat, tak si dovedu představit, že ponechají těch 14%, to znamená pro ty důchodce, pro ty rodiny s dětmi a také proto, aby se nesnížila poptávka a případně zvednou o 1 nebo 2% body tu horní sazbu, kde to z hlediska poměru našich daní vůči zahraničí rozhodně žádný problém představovat nebude, protože ta horní sazba je zpravidla na 20% v Evropě. Zároveň to, co dneska oba dva pánové předvedli, z toho vyplývá naprostý nedostatek myšlenek, co dělat v hospodářské politice. To je to, co oni nám implicitně řekli, že neumí nic jiného, než dodržovat konvergenční program. Je to svým způsobem i komické, protože ten konvergenční program, mimochodem máme proto, aby jsme zavedli euro, který vlastně jeden z těch pánů rozhodně nechce a druhý ho podporuje velmi, velmi podmíněně. Čili to je jediné, co chtějí splnit. A vůbec jim nenapadá, že ekonomika, tato země potřebuje splnit také jiných úkolů. Především potřebuje hospodářský růst, potřebuje zaměstnanost nebo zmenšování nezaměstnanosti, potřebuje udržet sociální soudržnost a také inflace je samozřejmě problém pro obyvatelstvo a i firmy. Čili tyhle ty cíle jakoby neexistovaly a oni nám říkají, že když budou mít deficity správně, takže všechno bude v pohodě. Nebude. Pak ještě řeknou, když občas přece jenom nějaký ten nápad, že je třeba čerpat evropské fondy. No, v případě pana premiéra to začíná vypadat jako trošku komické vystoupení. Je to samozřejmě pravda. Jak tady říkal pan kolega Chládek, v evropských fondech leží desítky miliard korun. Jenomže problém je v tom, že pan premiér nemůže říkat obecně, že potřebujeme evropské fondy, on by musel udělat personální opatření na nejrůznějších ministerstvech, aby tam konečně přišli lidé, kteří zajistí jejich reálné čerpání. Protože je naprosto zřejmé, že řada ministrů má tak velký problém, ať už subjektivní nebo objektivní, s tím, aby zajistilo čerpání, že ty peníze prostě nebudou vyčerpány a od konce tohoto roku začnou propadat a jiné členské země si je rádi rozeberou na náš účet. Je tady, vláda mluví o podpoře exportní politiky. To je věc, na které se v zásadě shodujeme, protože i sociální demokracie má ve svém programu podporu exportní politiky, akorát ta vláda to zase, ona na co šahne, to pokroutí. Oni si tu pro exportní politiku vykládají zejména tak, že se bude exportovat do jiných zemí, než je Evropská unie, a tudíž sníží naši politickou závislost na Evropské unii, nejlépe, že tam přesměrují aspoň 15% exportu. Tam jim chybí naprosto smysl pro realitu, je tam nedostatek pokory, protože i když budeme podporovat export do zemí mimo Evropskou unii, tak je to o tom, že po velkém úsilí tam přesměrujeme 2, 3, 4, 5 procentních bodů českého exportu. Ale naším hlavním cílem, naším hlavním exportním cílem pro české firmy bude zcela přirozeně Evropská unie, což konečně, když 27 států vytvoří jednotný trh, tak to v ekonomické teorii je dobře popsáno, tak tam se začíná přesměrovávat zahraniční obchod. Ale ono to má i velmi praktické
dopady. Kdyby si totiž uvědomili, že proexportní politika není jenom to mimo Evropskou unii, ale to je taky ten export a ten kvázi vnitřní trh Evropské unie, tak by museli úplně změnit politiku. Museli by především podepsat ten pakt o rozpočtové zodpovědnosti, protože ten je v zásadě jenom o tom, že ty země se přihlásí k další debatě o rozvoji Evropské unie. Není to nic víc, nic míň. A oni tam říkají, nás to nezajímá, my se k toho nechceme zúčastnit. A my pokud se to nebudeme účastnit, tak hrozí, že nás vytlačí nenutně z Evropské unie, ale budeme tam někde na třetí, čtvrté pozici v té věci, kterou potřebuje tato země nejvíc. To je v tom jednotném trhu, to je v tom obrovská část českého exportu tam totiž směřuje. Čili ta vláda se z toho nepoučila a nezměnila politiku vůči Evropské unii, kterou nemá dělat z nějakých jaksi abstraktních ideologických příčin, když už s tím má problém, ale prostě z příčin velmi pragmatických, aby zajistil hospodářský růst a blahobyt v této zemi, jak pro české občany, tak pro české firmy. Čili tím oni škodí vlastní zemi. Abych mohl takhle pokračovat ještě snad jednu poznámku nakonec. Pan ministr Kalousek se teď v televizi rozčiloval, jak ti zaměstnanci platí výrazně vyšší daně při stejných příjmech než ty OSVČ. No, to by bylo prima, kdyby byl pan ministr nepopsaný list, který právě nastoupil do úřadu. Ale pokud to zavedl člověk, který aktivně pracoval na zavedení superhrubé mzdy, toho nesmyslu, který je jedním z důvodů, proč zaměstnanci platí daleko více, tak by se měl nejprve omluvit všem. Ano, já Miroslav Kalousek jsem pomáhal zavést superhrubou mzdu a z tohoto důvodu platí zaměstnanci daleko větší daně. A ne tady ronit krokodýlí slzy, kam jsme se to dopracovali. Děkuju za pozornost.